Hospodaření s vodou se díky prohlubujícím klimatickým změnám stává stále aktuálnějším tématem. Do popředí se tak více a více dostává otázka využití dešťových a povrchových vod. Významnou roli v tomto ohledu sehrává zachycení srážkových vod jak v krajině, tak i u budov či rodinných domů. Tuto lze pak následně využít ku příkladu pro splachování toalet nebo k závlaze zahrad u domu. Snaha o lepší využití srážkových vod se naplno promítne již od počátku příštího roku, kdy vejde v platnost nařízení Ministerstva životního prostředí. To nově ukládá stavitelům novostaveb povinnost instalovat u svého domu dvě retenční nádrže na zachycení a skladování dešťové vody. Využili jsme proto příležitosti, že retenční nádrže dodávané společností Ginger jsou právě nyní instalovány při výstavbě souboru rodinných domů v Ostravě Martinově. Zde jsme se setkali s technicky obchodním poradcem ze společnosti Ginger, panem Leošem Gelou. Toho jsme se v úvodu zeptali, jaké produkty a služby pro oblast hospodaření s dešťovou vodou společnost Ginger SRO nabízí. Portfolio, které nabízíme pro hospodaření s dešťovou vodou, je poměrně obsáhlé. Prakticky obsahuje jak samostatné nádrže, tak nádrže vybavené. Můžeme k tomu dodávat také samozřejmě čerpací techniku, propojovací potrubí, veškeré elementy, které jsou pro instalaci potřebné. Dále nás zajímalo, který z těchto produktů tento projekt využívá. Na tomto developerském projektu vlastně můžeme vidět retenční nádrže od firmy Rod. Je to německý značkový výrobce, který se touto problematikou zabývá dlouhou dobu. Nabízí velkou škálu samostatných nádrží i příslušenství, které k tomuto potřebujeme. Zde například vidíme přímo 5-kubíkovou nádrž, to znamená obsah 5000 litrů. Celá koncepce Rod je specifická v tom, že využívají systém nízkých nádrží, které jsou skvělé, co se týká samonosnosti, jsou velmi pevné, jsou odolné, jsou provedeny z kvalitního polyetylénu. Navíc tyto nádrže jsou velmi jednoduše instalovatelné. Díky systému dvou propojených tubusů jsou tyto nádrže velmi nízké, což zlepšuje manipulaci a instalaci při osazování nádrže do výkopu. Tyto výkopy nemusí být proto tak hluboké jako u klasických válcových nádrží. Konstrukce je bombírovaná, to znamená, tato nádrž je samonosná, takže prakticky je pojezdná při správném osazení i osobním automobilem při použití správných poklopů. Jinak nádrže jsou dodávány buď s filtrační jednotkou, nebo se takto dá dovybavit standardně s poklopem, nadstavkovým komínkem, přepadovým sifonem. Vyzvídáme, jakým účelům bude v budoucnu zachycená voda využívána. Co se týká nádrží, tak jsou určeny pro několik různých způsobů použití. Buď to můžou být nádrže, které eliminují přívalové deště, tak aby se nezaplavovala kanalizace, s tím, že samozřejmě lze je také využívat na hospodaření s dešťovou vodou pro zálivku zahrady, případně pro použití pro splachování v domácnostech. Na závěr našeho setkání jsme se pana Gry zeptali, zdali společnost Ginger dokáže pomoci případným zájemcům i s vyřízením dotace na pořízení nádrže, případně jim umí doporučit montážní firmu přímo v jejich regionu. Spolupracujeme s portfoliem projekčních kanceláří, které jsou schopny program Dešťovka na podporu vlastně instalací těchto nádrží vyřídit na klíč.